No a teď jsem si ho poprvé zvednul, jednak vyměníme kola za zimní a podíváme se i na spodek, na ten podvozek, jak je na tom koroze a taky mě zajímá, jestli teda to auto DPF má a nebo nemá. No a pořídil jsem takovýhle hezký kola. Takovýhle parádní kola. Disky jsou jak nový. Bez jediného škrábance, prej byly na autě 1 rok. Pak měli nehodu a zbyly z toho tyhle kola. Mně se teda líbí hodně, nádhera. Mají fakt jediný kas, zatím to teda vypadá, snad nejsou bouchlí. Tak je tam hodíme. Zadní brzdy Techstar Pro, koukám ze štítku. Je tady nová pružina. Jinak chce to teda ten podvozek fakt už ošetřit, protože některé prvky je vidět, že pod tím bude koroze. Takže máme konec listopadu a auto jsem konečně přezul na ty nově zakoupený kola se zimníma pneumatikama a chtěl bych vám je ukázat. Myslím si, že to auto docela prokouklo. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. Dáme si auto na rampu a podíváme se, jak vypadá spodek. Ten přední nárazník, ten už to má taky za sebou. Jednak má do sebe navrtaný díry na LED diody, a za druhý je i po nehodě tady z pravé strany. Tak se jdeme podívat na auto ze spoda. Uděláme si poměrně rychlou prohlídku spodku auta, podíváme se, jak jsou jednotlivé komponenty zasaženy korozí a co by se s tím eventuálně dalo dělat. Začali bychom prohlídku od zadní části auta, tam stojí za zmínku zásuvka tažního zařízení a její držák, takže to určitě budu muset očistit. Tady vidíme palivové vedení do nádrže od hrdla, to už má nejlepší časy za sebou, takže to budu muset důkladně celý očistit a ošetřit proti korozi. To samé vidíme tady jednotlivé šrouby, trochu mám obavy, aby šly vůbec povolit. A nejenom šrouby, vidíme i zasažený korozí ramena a tady stabilizátor, který je i dost zeslabený od koroze. Všechny ty šrouby jsou tak jako na výměnu, bych řekl. Když se podíváme na zadní nápravu z druhé strany, všimněte si nových pružin. Nevím teda, v jakém stavu jsou tlumiče, ale vidíme tady zadní výstuhu. Ta taky zaslouží určitý ošetření, protože je dostatečně napadená korozí. Nádrž je naštěstí plastová. Podíváme se na přední část auta, ta je zasažená korozí nejvíc, to už je hluboká koroze a bude se muset vykartáčovat až na čistý kov. Potom se ošetří například brunoxem, konvertorem rzy a poté na to může jít vrchní nátěr s asfaltem a voskem, který bude pružný. Šroub na vypouštění motorového oleje vypadá v pořádku, v pěkném stavu. Sákne nám olejová vana. Zatím jsem to moc nezkoumal, buď to jsou brzdové trubky, anebo palivový. Já si myslím, že to jsou spíš palivový, každopádně jsou dost nafouklí a v nemoc pěkném stavu, pravděpodobně budu muset do budoucna vyměnit. Podíváme se na výfuk, tady vidíme střední tlumič originál Kia, takže ten bude původní. Zadní tlumič možná už byl měněný, protože na tom nevidím logo Kia ani Hyundai. Výfuk vypadá v pěkném stavu, jenom ty spoje a ty šrouby, ty už to mají za sebou.
Co mě zajímá, výfuk je černý, to znamená, pokud má auto filtr pevných částic, tak určitě nefunguje, protože ten výfuk u funkčního filtru pevných částic musí být úplně čistý a ne takhle černý. Takže teďka se podíváme po výfuku a zjistíme, jestli to auto má filtr pevných částic nebo nemá, protože v tomto roce některé i30 měly filtr, zejména ty z Německa, tady to je zakoupený v České republice, takže je možný, že filtr nemá. Takže tady ze spoda není moc vidět, ale každopádně, co jsem prošel výfuk, tak filtr pevných částic nevidím, takže se pak podíváme ještě z vrchu spod kapoty, měl by být za alternátorem. Podíváme se, jestli má DPFko. Podle obrázku z internetu by DPFko bylo hned tady ještě před vlnovcem. Mělo by to takový obál a z toho 2 trubky, ale nic takového tady nevidím. Tady je jenom trubka a lambda sonda, takže tady ta i30 DPFko nemá. Což je super zpráva. Tady uřadovali zvířátka, vidím bobky, asi myši nějaký. Všechno budu muset vysát. Děkuju, že jste sledovali toto video a budu se na vás těšit s dalším videem. Budu rád, když mě dáte odběr, like a napíšete komentář, co si konkrétně o této i30 myslíte, jestli je schnilá až moc, anebo naopak je to zachranitelný a má to smysl. Mimochodem, pokud máte i30, napište do komentáře, jak jste spokojeni.